Ještě počátkem roku 1986 jsme mohli navštívit unikátní, dnes už historický metalurgický provoz, válcovnu plechu za tepla v Králově Dvoře. Videoprogram, který právě sledujete, je dnes už jediným dokumentem, který vám může ukázat, jak se dříve válcovalo. Tato válcovna byla postavena v roce 1905. Už tehdy její zařízení nebylo nové. Bylo sem převezeno z válcovny plechů v Teplicích, která byla zrušena. Za 12 měsíců od podání žádosti o stavbu byla válcovna uvedena do provozu v květnu 1905. Práce zde byla velmi namáhavá. Kromě jeřábu na ploštinovém hospodářství, jediného jeřábu nad tratěmi, jednoho nad žíhacími pecemi a jednoho ve skladu hotových plechů, se veškerá doprava prováděla ručními vozíky. Krátce po uvedení do provozu dosáhla válcovna ročního výkonu 27 398 tun plechu. Díky určité postupné mechanizaci zde bylo dosaženo maximálního výkonu v roce 1968, to je 67 000 tun plechu. Výroba byla určena především pro elektrotechnický průmysl, to je transformátorové plechy a dynamové plechy. Kromě toho se zde vyráběly hlubokotažné plechy, neušlechtilé a ušlechtilé plechy poldy. Výchozím materiálem jsou ploštiny. Přicházely po železnici z Kladna, ale v poslední době i z třineckých a bohumínských železáren. Dlouhé ploštiny se nejdříve nastříhaly na rozměr, ze kterého bylo možno válcovat žádané rozměry plechu. Rozhodující byla délka, ta určovala šířku vyválcovaného plechu. Stříhání těchto tlustých ploštin bylo zásadně prováděno za studena. Nůžky stříhaly materiál do tloušťky 35 mm. Práce vyžadovala nejen potřebnou dávku fortele, ale i kus chlapské síly. Srdcem válcovny byly dva tažné stroje Škoda. Každý stroj táhl 2 válcovací tratě. Byly to 4taktní spalovací tandemové motory. Jejich předností bylo, že pracovali na levný vysokopecní plyn, který železárna sama vyráběla. Výrobce Škodovy závody Plzeň jim do křestního listu vepsal výkon 1100 koňských sil. Byly vyrobeny v roce 1905. V pasportu dále čteme: průměr válce 870 mm, zdvih 1100 mm. Spotřeba plynu 2500 kubických metrů za hodinu. Zapalování odtrhovací stejnosměrným proudem 120 V.
Samotná řemenice měla průměr 3,6 metru a vážila 40 tun. A setrvačník měl průměr dokonce 11 metrů a váhu pouhých 90 tun. A ti, co šili řemen, si jistě vzpomněli na svatého Václava a vyžádali si rovných 300 volských kůží. Museli z nich ušít řemen o délce 65 metrů a šířce 1,4 metru. Jeho tloušťka byla úctyhodná 2 centimetry. Sledujte dobře obraz kamery. Ta vás zavádí hodně zpět, prakticky až do roku 1905. Tak se tu tehdy válcovalo. Do konce provozu došlo k minimálním úpravám z hlediska mechanizace prací. Výkon tratě určuje pec Siemens. Její výkon byl 2 až 3 tuny za hodinu. To záleželo na druhu válcovaného materiálu. V poslední době zpracovávala trať převážně ušlechtilý materiál poldy, ze kterého se válcovaly plechy do síly 6 mm. Přes pokusy výzkumníků se až do konce výroby nepodařilo nahradit původní mazací prostředek válců asfaltové brikety. Na začátku 60. let došlo k postupné modernizaci systému ohřevu ploštin a vlastního válcování plechu. Nastříhané ploštiny se zakládaly do pece, kde je krokový mechanismus posouval kupředu. U válcovacích stolic byly instalovány kyvné stoly a dopravníky. Trať je poháněna pomocí zubové spojky na válcovací stolici Duo. Poháněný je spodní válec. Stavění horních válců bylo původně ruční. Postupem času byla provedena úprava na elektrický pohon. Válcovací výkon tratě byl 6 tun za hodinu. Mezi první operace patřilo stříhání takzvaných páček, to je podle síly až 6 plechů najednou. Vyválcovaný plech nemá standardní rozměr, proto každý vývalek musel několikrát projít rukama stříhačů, kteří ho připraví k dalšímu použití. Váha jednoho takového balíčku, nebo jak valcíři něžně říkali páčky, dosahovala až 80 kg podle síly a počtu plechů. Za jednu směnu tak prošlo rukama stříhačů zhruba 30 tun materiálu.
Slabé plechy se neválí samostatně, ale stolicí prochází vždy více plechů najednou. Přitom dochází ke slepování plechů. Původně se tato namáhavá práce dělala ručně. Později byl postaven stroj na rozlupování. Odstranil těžkou dřinu a zároveň pomohl snížit počet pracovníků na této operaci. Pracovník mačetou jen uvolnil jednotlivé plechy brohu a mechanismus přenesl tabuli k loupacímu stroji. Loupač zasunul jednotlivé listy mezi plechy. Ostatní práci provedl stroj. Ostříhané a rozloupané plechy se musí dále tepelně zpracovávat žíháním a normalizováním při pracovní teplotě 720 až 960 stupňů Celsia. Pohyb plechu zajišťoval pohyblivý antikorový rošt na principu krokového posunu. Ten byl řízen pohonovým agregátem umístěným pod vlastní pecí. U elektroplechů se provádí žíhání pod ochrannými poklopy v tunelové peci dlouhé 30 metrů. Zde při maximální teplotě 980 stupňů Celsia se přesouvají celé pakety na speciálních vozech. Obě pece byly vyhřívány vysokopecním plynem. V skutku historickým provozem byla mořírna. Stejně jako při založení válcovny se plechy ukládaly do závěsných košů, které se vždy v páru zavěsily na ramena a ta se kývala v mořících kádích. Kádě byly z modřínového dřeva. Moření probíhalo v upravené kyselině sírové. Po skončení se závěsné koše vyjmuly a ponořily do další neutralizační oplachové kádě. Po vyjmutí z neutralizace se plechy vybraly z košů a přecházely na další pracoviště do mycího a sušícího stroje. Zde se plechy dokonale opláchly a usušily, aby nekorodovaly. To zajišťoval průchozí mycí a sušící stroj, valcíři nazývaný sušák. Posuv plechů v sušící části zajišťuje drátěný dopravník a válečky. Vymořené plechy se dále rovnaly na rovnacích strojích. Rovnání zajišťují rovnací válečky. Zde se dosahuje podélné rovinnosti v souladu s československou státní normou. Pro dosažení optimální jakosti povrchu byly plechy doválcovávány za studena na duo a trio leštících stolicích.
Stolice Trio sloužila speciálně pro konečnou úpravu hlubokotažných a poldy plechů. Doválcováváním se získával nejen lesklý nebo hladký povrch, ale i požadovaná tloušťka plechu. Obě stolice měly společný elektropohonný stroj Demag, to je elektromotor s převodovkou. Po všech hotovních operacích se plechy třídily ručně po jednotlivých tabulích na třídících stolech nebo těžší plechy na sklopné kulise. Pracovníci vyřazují plechy, které v průběhu výroby zaznamenaly určité jakostní a rozměrové vady. Z doby druhé světové války se zachovaly ocelové kryty, které sloužily jako ochrana dozorců při náletech. Hotové otestované balíky se podle druhů ukládaly ve skladových prostorech a čekali už na konečnou expedici do Československa i zahraničí. Mezi hlavní tuzemské odběratele patřily Škoda Plzeň a ČKD Praha, dále závody silnoproudé elektrotechniky, Metra Blansko a jiné. Královodvorské plechy byly vyváženy také do Maďarské lidové republiky, Polské lidové republiky, Bulharské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Německé spolkové republiky, Albánie i do Argentíny. Byly velmi žádané, neboť plně uspokojovaly požadavky zákazníků a jejich kvalita značně přesahovala parametry stanovené československou státní normou. To všechno bez ohledu na to, že rodný list většiny jejich strojů a zařízení byl vystaven na přelomu tohoto století. A to si vynucuje úctu nejen k jejich důmyslným tvůrcům, ale i k těm, kteří je obsluhovali až do konce roku 1986. Asi před 4 miliardami let začala naše země chladnout a tuhnout. Ale šlo to pomalu. Uvnitř v jádru, které obsahuje nikl a železo, je ještě dnes žhavá. Podobné jádro ze žhavého železa má i Vysoká Pec. Struska vytékající z jejich útrop je navlas podobná lávě sopečných kráterů. Leden roku 1987. Vysoká Pec v Královodvorských železárnách má před sebou poslední 3 měsíce provozu. S nutnými přestavbami pracovala na tomto místě plných 116 let. Horniny obsahující železo bývaly zblízka. Z Krušné hory, ze Zdic, Vlastějovic, Nučic, Chrustenic.
ale i z Rakouska, Jugoslávie, Švédska, Norska, Sovětského svazu, Chile, Brazílie, Číny a Indie. Těsně před zastavením provozu Vysoké Petře v Králově Dvoře se zde surové železo vyrábělo z koksu, dováženého z Ostravska, kovového šrotu, michajlovských pelet s obsahem železa kolem 58%, krivojrožského krevele s obsahem železa asi 48%, brazilské rudy, obsahující asi 65% železa, a nikopolu, manganové rudy s asi 33% obsahem manganu. Jako přísady se používal vápenec z blízkého velkolomu Čertovy schody a fosforem bohatý apatit z Egypta. K tomu, aby Vysoká Pec mohla vyrábět surové železo, potřebuje kromě rud, koksu a přísad i kyslík, tedy vzduch. Ten je čerpán z atmosféry pomocí různých typů dmychadel a potrubím dopravován k Vysoké Peci. V Králově Dvoře pracovala až do roku 1986 parní dmychadla. Dále zde byla 2 plynová dmychadla z roku 1913, která vidíme v činnosti na těchto záběrech. Měla výkon 2400 koňských sil, nasávané množství vzduchu 13,636 tisícin metrů krychlových na otáčku. Obě byla poháněna vysokopecním plynem, kterého spotřebovala 5000 až 12 510 krychlového metru za minutu. Dále zde fungovalo jedno elektrické turbodmychadlo z roku 1936 o výkonu 2500 kW s nasávaným množstvím vzduchu 70 000 krychlových metrů za hodinu. Vzduch, který se přiváděl do Vysoké Pece z dmychadel, bylo nutno nejdříve ohřát. K tomu sloužily ohřívače větru Kaupry, vytápěné opět vysokopecním plynem. Ohřátý vzduch se vháněl potrubím a dmychací soustavou do Vysoké Pece. Rudy, přísady a koks, nazývané vsázka, se do Vysoké Pece dopravovaly výtahem, který byl dvoučinný. To znamená, že měl 2 kolejové dráhy a 2 vozíky, takzvané skipy. Skipy měly obsah 4,5 krychlového metru a na jednu zavážku, čili kichtu, přepravili zhruba 3 tuny koksu a 6 tun rudné směsi, včetně přísad a šrotu. Pohon vozíků zajišťoval těžní stroj o výkonu 130 kW a 980 otáčkách za minutu, umístěný ve strojovně asi v polovině výšky Vysoké Pece. Těžní lano mělo průměr 28 mm a délku 2x144 metrů. V průběhu tavby se surové železo shromažďuje na dně Vysoké Pece v takzvané nístěji. Na něm plave specificky lehčí struska, která vytéká z pece jako první. Struska se dostává žlabem do granulačního zařízení, kde se schladí vodou a změní se tak v granulát vhodný pro výrobu cementu a pro stavebnictví vůbec. V Králově Dvoře se granulací zpracovalo 125 tun tekuté strusky denně.
Surové železo se obdobně jako struska vypouští 9krát za 24 hodin, vždy po vypuštění horní strusky. Říká se tomu odpych surového železa. Železo se vypouští speciálně upraveným takzvaným odpichovým otvorem u dna nístěje. V Králově dvoře byla nejméně středoevropská, ne-li světová specialita, že se tento otvor až do roku 1978 ručně ucpával a také ručně otvíral. Otvírání odpichového otvoru prováděl u vysoké pece vždycky první tavič, kterému pomáhali dva pomocníci. Z každého odpichu jsou odebírány vzorky a předávány do chemické laboratoře k rozboru. První vytéká surové železo, po něm takzvaná spodní neboli odpichová struska. Ta jako specificky lehčí plave na slábnoucím proudu surového železa. Odděluje se od něj v sifonovém odlučovači a teče rovněž do granulačního zařízení. Surové železo teče železovým žlabem na licí pole, kde tuhne v kokylách. Modernější technologií je vypouštění surového železa na licí stroj. Tento licí stroj byl dovezen z Kladna a v královodvorských železárnách kompletně rekonstruován. Když vyteklo všechno surové železo a struska, odpichový otvor se s pomocí mechanické ucpávačky uzavíral hliněnou zátkou. Pak už zbývalo jenom pročistit železový žlab a připravit jej na následující odpich. Rozžhavená ucpávačka se ochlazovala proudem studené vody. Žhavé železo z odpichu mezitím stuhlo v úhledné housky a z licího pole a licího stroje se vydalo na cestu do sléváren v celé republice. Podívejme se nyní, jak byl využíván vysokopecní plyn. Z vlastní pece se vedl potrubím přes prašníky neboli cyklony a z Krubr do Tejzenu. V těchto zařízeních se zbavoval prachových podílů, čistil se. Vyčištěný vysokopecní plyn se vedl potrubím do plynojemu, který pojmul 50 000 krychlových metrů plynu. Po 256 schodech jste se dostali na kopuli této jedinečné stavby do výšky 54 metrů. Vidíme unikátní záběry z vnitřku plynojemu, které bylo možno natočit po jeho odstavení a vypuštění jedovatého vysokopecního plynu. Gumovými vodícími válečky byl usměrňován pohyb pístu o průměru 36 metrů. Píst se pohyboval nahoru a dolů podle momentálního obsahu plynu.
Královodvorská Vysoká Pec byla nejmenší v Československu, o obsahu 405 krychlových metrů. A právě z tohoto důvodu se postupem času její provoz stal neekonomickým ve srovnání s většími moderními vysokými pecemi, které zaměstnávají v podstatě stejný počet pracovníků. Po 116 letech své existence byla 10. března 1987 vyřazena z provozu. A tak právě v Králově Dvoře, kde byla v roce 1595 postavena první dřevouhelná vysoká pec v českých zemích, skončila v roce 1987 éra výroby surového železa v Čechách. Královodvorské železárny jsou svědkem staleté minulosti a hutnické tradice Brdského kraje. Jejich předchůdkyní byla Karlova huť, o níž je nejstarší písemná zmínka z roku 1464. Velmi významnou událostí pro rozvoj hutnictví a železářství v Čechách bylo zapálení první dřevouhelné vysoké pece, a to právě v Králově Dvoře, kterou zde vystavěl nejpozději v roce 1595 Jindřich Kašpar Desár. Od té doby lze sledovat neustálý růst hutě až do její dnešní podoby. Kuplovny, které zásobují litinnou slévárnu Trup, jsou historické objekty z přelomu 19. a 20. století. Práce je zde fyzicky velmi namáhavá. Rukama zavažeče kuplovny projdou denně desítky tun materiálu. Sázka obsahuje 3 hlavní komponenty. Je to komponent kovový, což jsou surová železa, ocel a odpady, a dále slévárenský koks a vápenec. Odlévání trub má v královodvorských železárnách dlouholetou tradici. První trouby se zde pravděpodobně odlévaly již v 17. století. Tenkrát se lilo na ležato do sušených forem s vloženými suchými jádry. Od konce minulého století se trouby odlévaly na stojato do dělených forem zavěšených na otočném bubnu. Tuto technologii začala v roce 1953 vytlačovat metoda odstředivě litých trub. Základem tohoto postupu je kovová kokyla a jádro, které po odlití vytvoří hrdlo trouby. Do kokyly se nalije přesně odvážené množství kovu, které zaručí požadovanou tloušťku stěny, a za rotace vlivem odstředivých sil vznikne uvnitř kokyly trouba. Odlité trouby jsou dále broušeny, tlakově zkoušeny a natírány asfaltovým lakem, který je v současnosti nahrazován ekologičtější tenkou cementovou vrstvou. Na tomto prasovišti se převážně odlévají ocelářské kokyly pro lití ingotů a válce do válcovacích stolic. Základem každého odlitku je model, který je jeho negativem.
Slévárenský postup zde používaný je naprosto klasický. Formuje se do formovacích rámů, rozměrnější odlitky pak přímo do země. Celá výroba, již od úpravny formovacích hmot až po závěrečné vytloukání odlitků, je velice náročná. Každá hotová forma, připravovaná ručně, je skoro uměleckým dílem. Kvalita odlitku je přímo závislá na její přesnosti a jakosti povrchu. Samotný odlev probíhá na takzvaném licím poli. Kov potřebný na výrobu kokyl je speciální surové železo zvané hematit. Válce se odlévají stvrzené šedé litiny. Válce jsou většinou obráběny na čisto, zákazník je rovnou zakládá do válcovací stolice. Všechny odlitky jsou před expedicí čištěny. Slévárna neželezných kovů tvoří doplňkový program zdejších slévárenských provozů. Můžeme si zde názorně předvést práci formíře a slévače, která přetrvala věky ve své podstatě nezměněna. Formování se provádí vesměs ručně. Na model odlitku ustaví formíř rám spodní části formy. Forma je dělená na dvě části, aby bylo možné model po zaformování vyjmout. Jako formovací směs se používá speciální formovací písek. Formíř tímto pískem zasype celý rám a řádně ho upěchuje. Přebytečný písek je nutné odstranit a do srovnaného povrchu formy napíchat jehlou průduchy. Funkční povrch formy je zapotřebí velice pečlivě opravit a uhladit. Opravená forma se celá zapráší dělícím prostředkem, který zaručí, že se obě části formy neslepí. Do druhého formovacího rámu se ustaví model v toku.
Vše se opět zasype formovacím pískem, upěchuje, probíjí se otvory pro vymezovací kolíky a skypří se povrch. Po vytažení vtokového modelu se celá forma opatrně rozebere. Model odlitku již svoji funkci splnil, proto se vyjme a forma se podrobí konečné zevrubné opravě. Před samotným odlitím se ještě forma zajistí proti vzájemnému posuvu obou jejich částí. Kov se taví v kelínkové peci ohřívané plynem. Z povrchu taveniny se stáhne struska, vyčká se na takzvanou licí teplotu kovu a provede se vlastní odlití. Po vychladnutí se forma rozebere, odstraní se vtoková soustava a odlitek se tryská, cídí a čistí. Sortiment odlévaných detailů, převážně z hliníkových slitin, bronzu a mosazy, se řídí přáním zákazníka. Královédvorské železárny nejsou jenom místem, kde můžeme zaznamenat historické výrobní technologie, ale jsou i představitelem soudobých výrobních metod. Jedním ze 3 modernějších slévárenských provozů je linka na odstředivé lití trub, která zde pracuje od roku 1972. Trouby jsou opět odlévány do kokyl, které jsou zevnitř ošetřeny křemelinovým tepelně izolačním nástřikem. Po odlití kokyla ještě nějaký čas rotuje, aby došlo k potřebnému zatuhnutí kovu. Hodinový výkon linky je až 50 kusů trub o světlosti 80 až 150 mm. Každá odlitá trouba se zevnitř i zvnějšku obrousí a tlakovou zkouškou se vyzkouší její nepropustnost. Druhým provozem je automatická formovací linka od firmy Georg Fischer, která v roce 1982
nahradila zastaralou technologii a zařízení na výrobu litinových tlakovodních tvarovek. Linka je vybavena formovacím lisem s vícepístovou tlakovou hlavicí pro střídavé formování vršků a spodků forem. Jednotná formovací směs používaná na lince je tvořena pískem s příměsí bentonitu a ledku. Po založení jader se forma zatíží závažím a nalije se do ní patřičné množství kovu. Po odlití se formy přesunou do chladicího tunelu a odtud na vytloukací rošt. Linka produkuje tvarovky o světlosti 80 až 150 mm. Velmi progresivní slévárenskou technologií je kontinuální lití, které představuje třetí zdejší modernizaci. Licí zařízení se stává z udržovací pece, která vlastně slouží jako veliký nálitek, do kterého se neustále doplňuje kov, z krystalizátorů, v nichž dochází k povrchovému chladnutí odlévaného profilu, a z vytahovacího zařízení. V Králově dvoře se tímto způsobem odlévají litinové profily. Torzo provozu teplé válcovny, která pracovala od roku 1905 do roku 1987, nás nenechává na pochybách, že královédvorské železárny patřily kdysi ve svém oboru ke světové špičce. Pohonné plynové motory a válcovací stolice z roku 1904, které jsou dnes technickými unikáty, jsou toho hmatatelným důkazem. Bylo by jistě žádoucí, aby se železárny s takovou tradicí jako královédvorské nedočkaly stejného osudu jako jejich teplá válcovna.